Nyní si popíšeme velmi účinnou, možná trošku složitější, ale určitě ne tolik metodu, které se říká Hornerovo schéma. Hornerovo schéma už jsme taky probíhali, probírali, když jsme hovořili o výrazech, byly mnoho členech, tam jsme rozkládali na součin pomocí Hornerova schématu. Teď si ukážeme, jak ho využít při řešení rovnic. Bude to velmi podobné a půjde o stejný, stejný princip jako předtím u výrazu. Začneme, nebo ukážeme si to všechno na stejném příkladu, jako jsme měli v minulém videu. Já si myslím, že to tak bude lepší, jelikož víme, jakým způsobem to vychází, takže si můžeme krásně demonstrovat, jak, jakým způsobem jakým způsobem postupujeme. Tak zkusme si teda připomenout ten příklad, x na čtvrtou plus x na třetí minus na třetí minus 7x na druhou minus x plus 6 se rovná 0. A chceme vyřešit tuhle rovnici. Hornerovo schéma, nebo ta metoda, nám říká, že pokud je nějaký kořen téhle rovnice, to znamená, pokud má tahle rovnice řešení, tak to řešení bude jedno z čísel. Teďka, já to řeknu. Metoda Hornerova tu nám najde jenom racionální řešení. Víme, že racionální čísla jsou čísla ve tvaru zlomku A lomeno B. Takže si označme A lomeno B jako naše řešení, podezřelá řešení, a pro ně platí, že číslo A, A musí dělit ten absolutní člen, v našem případě šestku, a zároveň číslo B musí dělit ten, ten koeficient před tou nejvyšší mocninou. Takže číslo B musí dělit, musí dělit jedničku. Tohle musí platit pro ty kořeny. Pokud existuje nějaký racionální kořen, to znamená kořen ve tvaru zlomku nebo celočíselný, tak pro ten kořen platí, že jeho čitatel dělí šestku, což je absolutní člen, a jeho jmenovatel dělí jedničku. Jaké kořeny to můžou být? No tak pozor, ještě jedná se o celočíselné dělitele. Jaký jsou celočíselní dělitele čísla čísla 6? No tak je to plus minus jednička, je to plus minus dvojka, plus minus trojka a plus minus šestka. Tohle všechno jsou celočíselný dělitelé šestky. U toho B my dostaneme jenom, že B může být plus minus jednička. Protože celočíselný dělitelé jedničky jsou plus a minus jednička. Takže máme podezřelé adepty na čitatele a jmenovatele našich kořenů. Vidíme, že tady se nám znamenka střídají, tady se nám střídá jenom plus minus jednička a kdybych dělil plus minus jedničkou, tak ty znamenka by se projevila úplně stejně, jako se projevují tady. Takže tohle v tuhle chvíli můžeme zanedbat a můžeme říct, že naše kořeny, kořeny budou buď to plus minus jedna, nebo plus minus dva, nebo plus minus tři, nebo plus minus šest. To jsou naše, naši adepti na kořen. Tímhle způsobem jsme na to přišli. Takže pokud má má tahle rovnice racionální kořeny, tak to budou kořeny, které jsou některé z těchto kořenů, které jsme tady vypsali. Pokud by měl iracionální kořeny, což je třeba P nebo odmocnina z dvou, tak to nám Hornerovo schéma nenajde tyhle kořeny, ale všechny racionální nám najde. A teďka jak budeme postupovat? Teďka uvidíte skutečnou sílu Hornerova schématu, protože je to velmi dá se říct, svižný postup a velmi účinný. My si teďka připravíme tabulku. Ta tabulka bude vypadat takto. A sem si napíšeme koeficienty od nejvyšší po nejnižší mocninu. Tedy začneme s jedničkou, která je před x na druhou, poté jednička, která je před x na třetí, tak jde x na čtvrtou, x na třetí, Teďka minus sedmička, která je před x na druhou, minus jednička, která je před x a nakonec šestka. Takže jsme si jenom vypsali jednotlivé koeficienty od nejvyššího po nejnižší. Pozor, upozornění číslo jedna. Pokud by tady chyběla nějaká mocnina x, tak bychom místo ní museli napsat nulu. Nesměli bychom ji vynechat. Pokud by třeba chyběl tenhle člen, tak tady by musela být nula. Jinak by to Hornerovo schéma nefungovalo. To je důležité si uvědomit a to je důležité dodržovat, protože jinak bychom mohli dostat výsledky, které by nebyly, nebyly správné. Takže jsme si vypsali tyhle tyhle koeficienty a zkusíme dosazovat naše kořeny. Takže zkusíme dosadit jedničku. Začínáme, tohle jsou naši adepti, takže je zkusíme postupně dosazovat. Zkusíme dosadit jedničku. Pokud dosadíme jedničku, tak teďka, jaký je postup? Já opíšu tohle první číslo, takže ho opíšu sem. A teďka násobím. 1 krát 1 je 1, plus 1 je 2. Takže sem napíšu dvojku. 1 krát 2 je 2, minus 7 je minus 5. Napíšu sem minus 5. 1 krát minus 5 je minus 5, minus 1 je minus 6. Napíšu sem minus 6. 1 krát minus 6 je minus 6. Plus 6 je 0. Takže mi zde vyšla 0. Jelikož mi vyšla 0, tak já vím, že jednička je kořen. Jednička je kořen. A teďka to úplně nejlepší na Hornerovu schématu. Já vím, že jednička je kořen, takže vím, že můžu to Hornerovo schéma, Hornerovo schéma, tu původní rovnici, přepsat jako x minus kořen, takže x minus 1. Vždycky to takhle je, x minus kořen. Takže jednička byla kořen, takže tady mám x minus jedna, protože jednička byla kořen, tak minus jednička, krát. A teďka tady mě něco zůstane. A to, co mi zůstane, já nemusím dělit mnohočlenem mnohočlenem, ale to, co mi zůstane, jsou přesně koeficienty, které jsou vypsány tady. Od nejvyššího po nejnižší. Tady vidíme, že máme jedna, 2, tři, čtyři nenulová čísla, takže to bude třetí mocnina. A bude to x na třetí, plus 2x na druhou, minus 5x, minus 6. Se rovná 0. Vidíte, že Hornerovo schéma nejenže mi rychle řekne, jestli to číslo je kořenem nebo ne, tohle dosazení je velmi rychlé a nemusím tolik počítat, tak krom toho, když nějaké číslo je kořenem, tak mi řekne, jaké jsou zbývající koeficienty, toho zbytku, abych to nemusel dělit. Víme, že v minulém videu jsme to dělit museli, teďka nemusíme, protože Hornerovo schéma mi to přímo řekne. Takže jsme dosadili jedničku, zjistili jsme, že je kořenem, zkusme ji dosadit znova, jestli náhodou není dvojnásobný kořen. Teďka pozor, když mi vyšla zde nula, tak teďka já budu dosazovat sem. Tohle bude teďka moje, moje záhlaví. Nebudu dosazovat sem na začátek, ale budu dosazovat do toho řádku, kde mi naposledy vyšla nula, což je zde. Zase opíšu první číslo, takže opíšu jedničku. 1 krát 1 je 1, plus 2 jsou 3. 1 krát 3 jsou 3, minus 5 je minus 2. 1 krát minus 2 je minus 2, minus 6 je minus 8. Takže vidím, že tady 0 nevyšla, tím pádem jednička není dvojnásobný kořen. Není dvojnásobný kořen, je tam jenom jednou jako kořen. Takže tohle škrtnu, aby mě to nemátlo, a zkusím jiné číslo. Zkusím třeba minus dvojku. Protože vidíte, že jsem. Zkouším, zkouším nějaká čísla z těchhlech našich adeptů. Tyhle adepty jsme si našli na kořeny a teďka já je zkouším. Zkusili jsme jedničku, tak já třeba teďka zkouším minus dvojku. Sem dosazuji, tam kde mi naposledy vyšla nula, první číslo opíšu a počítám. Minus 2 krát 1 je minus 2, plus 2 je 0. Minus 2 krát 0 je 0, minus 5 je minus 5. Minus 2 krát minus 5 je 10, minus 6 je 4. Takže ani minus dvojka není kořenem. Tak zkusme teďka třeba dvojku. Dosazuji zase sem. Jedničku opíšu. 2 krát 1 je 2, plus 2 jsou 4. 2 krát 4 je 8, minus 5 je... Jsou 3. 2 krát 3 je 6, minus 6 je 0. Voilà, vyšla mi 0, tím pádem vím, že dvojka je kořen. Dvojka je kořen. Co to pro mě znamená, že dvojka je kořen? To znamená, že já vím další část mého rozkladu. Já vím, že můžu napsat x minus 1, což je to, co jsem měl, krát x minus 2, protože kořenem je dvojka, tedy x minus kořen, takže x minus 2 krát. A co mi tady zůstane? Tady mi zůstane to, co mě tady zůstalo v tom řádku, kde mi naposledy vyšla nula. Tedy tady mi zůstane x na druhou plus 4x plus 3 se rovná nule. Vidíte, že to koresponduje přesně s tím, co nám vycházelo předtím v minulém videu. Jenom vidíme, že tohle je o dost rychlejší. Jak přijdu na to, že ten konečný mnohočlen vypadá takhle, no tohle vždycky, to první číslo nalevo od nuly, kde nám vyšla, je absolutní člen, lineární člen, kvadratický člen. Tady to bylo. Absolutní člen, lineární člen, kvadratický člen, kubický člen. Takže vidíte, že takhle na to přijdu od konce a tohle je pro mě absolutní člen. A jelikož mám tři členy, tak si můžu zjistit, že, nebo můžu jednoduchou úvahou zjistit, že to bude, že to bude kvadratický. Teďka, tady nám vyšla naposledy nula. Buď to bych mohl teďka tohle vyřešit pomocí diskriminantu, anebo, jelikož máme Hornerovo schéma, tak si dosadíme ještě jednou. Takže teďka dosazuji sem, tady nám naposledy vyšla nula. A zkusíme třeba minus trojku teďka. Minus tři, tak mám jedna. Jedničku opíšu. Minus tři krát jedna je minus tři, plus čtyři je jedna. Minus 3 krát 1 je minus 3, plus 3 je 0. Takže nám vyšla zase 0, takže víme, že minus 3 je kořen. A teďka, já to nemám moc kam přepsat, ale... Hmm. Já to přepíšu sem teďka. V tuhle rovnici teďka můžeme přepsat jako x minus 1 je to, co jsme měli, Krát. X minus 2 je to, co jsme měli. Krát. Teďka jsem zjistil, že dalším číslem je kořen. Dalším kořenem je minus 3, takže můžu napsat tu závorku jako x minus kořen, x minus minus 3, což je x plus 3. Takže vím, že další část rozkladu je x plus 3. A teďka nám zbývá ta poslední část, která je tady, a to je x plus 1. Z tělech dvou jedniček vím, že to je x plus 1. Se rovná nule. Takže vím, že kořenem je jednička, kořenem je dvojka, kořenem je minus trojka, a z té poslední závorky vím, že je to i minus jednička. Takže moje kořeny jsou. Já to dám od nejmenšího minus trojka, minus jednička, jednička a dvojka. A vyřešil jsem svoji rovnici. Vidíte, že to je celkem svižné a velmi účinné, protože nám vždycky zůstanou ty koeficienty toho, toho zbytku. Stejně tak tady. Zjistil jsem minus trojka je kořen, takže můžu vědět další rozklad, což je x plus 3, což jsem napsal. A tady ty dvě čísla, tenhle mnohočlen jsem zjistil tak, že mi tady zůstaly dvě jedničky, takže tady bude jedna a jedna. Takže vidíte, že je to velmi účinná metoda. Tohle je, tohle je Hotovo, my jsme vyřešili rovnici, takže takhle funguje Hornerovo schéma. Takhle se dá využít. Je důležité vědět, jakým způsobem přijdu na, to, na ty kořeny a pak, jak přesně je dosazuji. A teďka můžete video vypnout a jít dál. Tohle stačí. Já teďka jenom pro zájemce uh, vysvětlím, proč to funguje. Jak to, že to dosazování funguje tímhle způsobem. Jenom to bude taková... Taková... Takže kdo nechce, tak nemusí poslouchat, kdo chce, tak může poslouchat, záleží jen a pouze na vás. Takže smažu si, to jsem neměl mazat celé, ale to nevadí. Tak, ale smažu tohle, když už tak už. A vrátíme se, vrátíme se k tomu našemu zadání. Tady máme mnoho člen x na čtvrtou plus x na třetí minus 7x na druhou minus 6, minus x, minus x plus 6. Máme tenhle mnohočlen. Základ té Hornerové metody je si uvědomit, že tenhle mnohočlen můžu přepsat následovně. Tady bude x krát x krát x krát x. Tady budou 4 x, protože mám x na čtvrtou. A teďka píšu. Tady s tím x -kem bude jednička, protože tady je plus x na třetí. Zavřu. Zůstane mi minus 7. Teďka tady, tady další číslo, když teďka násobím, tady jsem měl minus 7, teďka bude minus 1. To vycházím z těch koeficientů. Vím, že tady budou 4x, protože mám x na čtvrtou. Vím, že s tímhle x bude v závorce jednička. poté bude minus 7, poté bude minus 1 a nakonec, protože už všechny závorky máme zavřeny, můžu napsat plus 6. Pokud byste si roznásobili tuhle závorku, tak byste zjistili, že se to doopravdy rovná. Že dostanu to, co jsem měl tady. Teďka, jak fungovalo naše... Jak fungovalo naše Hornerovo schéma? Ukážeme si dosazení pro jedno číslo. Tady je jednička, tady je jednička, tady je minus sedmička, tady je minus jednička a tady je šestka. A teďka zkusíme dosadit číslo, to je úplně jedno. Zkusím dvojku. Tak my jsme si řekli, že opíšu první číslo, tak ho opíšu. 2 krát 1 plus 1 jsou 3. 2 3 je 6, minus 7 je minus 1. 2 krát minus 1 je minus 2, minus 1 jsou minus 3. 2 krát minus 3 je minus 6, plus 6 je 0, takže nám vyšla 0. Dvojka je tady kořenem, doopravdy to odpovídá, dvojka byla kořenem, přišli jsme na to. A teďka, jak to, že to funguje? Protože já teďka dosazuji všude dvojku. Takže když mám x rovná se 2, tak dostanu. Jenom dosadím za x dvojky, takže dostanu 2 krát 2 krát 2 krát 2 plus 1 minus 7 minus 1 plus 6. A teďka můžu počítat. Mám dvojku. Tak nejdřív v jedničku, tu jsem obsal z vrchu. Jednička. Teďka mám 2 krát 1 plus 1 jsou 3. Tahle závorka vyjde 3. 2 krát 3, vidíte, že 2 krát tahle závorka byla 3, 2 krát 3 je 6, minus 7 je minus 1. 2 krát 3 je 6, minus 7 je minus 1. Teďka. 2 krát minus 1, minus 1 je minus 3. 2 krát tahle celá závorka je minus 1, je minus 2, minus 1 je minus 3. Přesně to sedí. 2 krát minus 3 je minus 6, plus 6 je 0. 2 krát tahle celá závorka vím, že je minus 3. 2 krát minus 3 je minus 6, plus 6 je 0. Takže tímhle způsobem funguje to dosazování. Tohle je to zrychlení. Pokud si uvědomíte, že ten, ten mnohočlen se dá takhle přepsat, tak poté, když dosazuji, tak dělám přesně tohle. A proto to koresponduje s tím, jak funguje tohle Hornerovo schéma. To byla jen taková vsuvka, abyste si uvědomili, proč to funguje. A, a pokud <laughs> tohle je, proč funguje to dosazování, tohle je ten postup, tohle je to rozložení té závorky, pokud by vás zajímalo, jak se přijde na to, že tyhle kořeny... Tyhle kořeny jsou právě adeptem, tak to už je trošku, trošku složitější a tam už budeme potřebovat trošku víc vědomostí, takže to si nemůžeme zmínit teď. Ale co se týče funk, funkce toho Hornerova schématu, což je právě to dosázování, tak to funguje právě na tomhle principu, na tomhle přepisu našeho mnohočlenu. Takže tohle je další způsob řešení rovnic pomocí Hornerovo, Hornerova schématu.